Už po třetí se v Praze uskutečnila akce Na den pod zem. Tak tam takhle skočí. Jo? Původně vznikla mezi námi studenty na škole a už za ty 3 roky jsme ji rozšířili. Jsou prohlídky, které se věnují spíš zázemí divadel, jiné berou lidi vlastně do krypt, podzemí kostelů a ty další jsou venkovní, takže tam vyloženě chodíte v jeskyni a objevujete místa, o kterých jste vůbec nevěděli, že existují. Každá prohlídka má svůj scénář a průvodce. My jsme s kamerou zavítali do divadla Ungeld, které vlastně v roce 95 vzniklo v prostoru skladiště. Tady ty základy, kde se teďka právě nacházíme, tak jejich historie sahá až do 11. století. Dům nad tím vlastně byl postaven až ve 14. století, ale od toho 11. století to víceméně fungovalo vlastně jako skladiště. Teď se nacházíme v divadelním klubu, kde vidíte tu klenbu nad námi, což je vlastně původní klenba. A potom máme ještě další, řekněme, 2 hlavní prostory. Návštěvníci tak mohli vidět i divadelní sál a šatny, které zároveň slouží jako sklad kostýmů. Pro náročnější účastníky akce Na den pod zem byla připravena třeba prohlídka Letenské stoky. Tak my se jdeme prohlídnout, si jdeme ventilační šachtu do kmenové stoky A pod bývalým památníkem Stalina. Je to nejstarší stoka v Praze, která odvodňuje Staré město, Nové město, část Vinohrad. Malou stranu se začala stavět někdy ke konci 19. století a uvedená do provozu byla v roce 1901. Prohlídky nabídly celkem 11 podzemních prostor po celé Praze. Lukáš Kubát, Televize Praha.